Dobrý den, vítám vás u dnešního dílu, ve kterém se znovu vrátíme k ropné společnosti Devon Energy, kterou už jsme tu v minulosti jednou měli, sice jen tak krátce, ale byl tu požadavek na to, abych se na to podíval trošku podrobněji, včetně nějaké té valuace. Tak tedy jdeme na to. Zajímavostí je, že do této firmy zainvestoval i slavný investor Michael Burry a jeho Sion Asset Management a to Během prvního kvartálu tohoto roku. Ta pozice není moc velká a tvoří asi 2,3 jejich portfolia. Obchoduje se na New burze a tržní kapitalizace vychází asi na 31 miliard dolarů a dividendový výnos se zatím jeví vysoký, dejme tomu přes 8 akorát tedy, že ta dividenda se v průběhu času může změnit, ale na to se podíváme během tohoto videa, jak to tam je s tou dividendou. Podnik patří do indexu S&P 500, tady na webu Finviz, na té mapě ho vidíme zde, v té části zaměřené na sektor energy, ropa, zemní plyn a zde se nachází pod ticker symbolem DVN vedle dalších ropných společností. Není to tedy velký ropný podnik typu ExxonMobil, Chevron, Shellka, BP a tak dále, spíše je to taková ta středně velká ropná společnost, podobně jako jeho konkurent Occidental Petroleum nebo ConocoPhillips. Společnost byla založena už v roce 1971 a veřejně na burze se obchoduje od roku 1988. Jde tedy o nezávislou energetickou společnost, která se zaměřuje primárně na průzkum, rozvoj a hlavně produkci ropy a zemního plynu. V lednu roku 2021 došlo ke spojení, mergeru dvou společností, první je tedy Devon a tou druhou byl VPX. Tyto dva biznesy se dali dohromady a od dneška nebo od té doby už fungují jako Devon Energy. Na webu společnosti vidíme, kde všude těží tu ropu a zemní plyn. Máme tady mapku USA, Spojených států, a jsou tady, tady místa na severu a potom na jihu okolo Texasu. Bohužel ta mapka v tom jejich ročním reportu je tak rozmazaná, že je prakticky nepoužitelná. Pro nás je tady asi nejdůležitější informace, tedy, že veškerá těžba této společnosti probíhá na území Spojených států. Oni nemají žádné vrtné pološiny někde na moři, jo, nebo nějaká aktiva v zahraničí. Prostě je to firma, která funguje jenom na domácí půdě tady v USA. Jenom pro představu, tady máme tabulku produkce a vidíme, že třeba za ten minulý fiskální rok 2022 natěžili 109 milionů barelů ropy. Abychom věděli, jaké mají rezervy té ropy i pro další roky, tak tady máme na to tabulku Proved Reserves a zde je dole číslo 793 milionů barelů, které se odhaduje, že tam ještě mají. Podle této grafiky nám tady říkají, že mají asi dostatek nízkorizikových rezerv pro dalších 12 let. 12 years of low risk development inventory. Pokud bychom chtěli vědět, jaká jsou rizika podnikání té společnosti, tak si tu můžeme některá vyjmenovat. Zase tu budu mít tabulku takových těch obecných rizik, která platí pro naprostou většinu společností, ale můžeme si tu říct si i některá ta rizika specifická. Samozřejmě tím největším tady bude volatilita cen ropy a zemního plynu, to znamená, že pokud bude... Cena ropy klesat, budou nižší tržby a zisky společnosti, naopak pokud ropa zemní plyn poroste, tak můžeme očekávat, že ta firma bude vydělávat podstatně větší peníze. Dalším rizikem mohou být rezervy té ropy a zemního plynu, které ta společnost má, protože ty odhady nemusí být třeba přesné a v té zemi toho může být méně. Zatím však takové problémy asi ta společnost nemá, nenarazila na ně a pokud vím, tak někde tady v tom dokumentu psali, že každý rok se jim daří ty rezervy navyšovat o nějakých 9 až 10 No a nakonec to zbývá ještě takové třetí velké riziko a to jsou environmentální regulace. Všichni víme, že ropa, zemní plyn jsou fosilní paliva a ty jsou fuj fuj, vypouští CO2 a tak dále. Takže můžeme tady očekávat, že třeba do budoucna by mohlo přijít nějaké omezení v tomto směru. Přejdeme k další části videa a podíváme se na to, jak se společnosti daří finančně v dlouhodobém horizontu. Máme tady graf tržeb. Samozřejmě v průběhu času mezi těmi jednotlivými roky se ty tržby odvíjí podle toho, jak je zrovna drahá ropa. Takže když je levná, tržby jsou nízké, když je... Ropa vysoko, tak tržby jsou také vysoké. Tady vidíme velký propad během covidové pandemie 2020 a naopak po ní, když ty energie zdražily, tak velký skok nahoru. Samozřejmě ještě je to tady doplněno tím, že došlo k té akvizici té společnosti VPX nebo k tomu mergeru. V této tabulce vidíme, jak jsou tržby rozdělené podle jednotlivých produktů, které těží. Takže největší zastoupení tu má ropa, 10 miliard třeba tady vidíme, takhle na tom druhém místě je potom zemní plyn necelé 2 miliardy dolarů. Mimo to tady máme ještě zkratku NGL, která znamená Natural Gas Liquids, tedy nějaké ty komponenty z kapalněného plynu, propan, butan a tak dále. Jo, takže to máme také 1,8 miliardy dolarů. Společnost má dva největší zákazníky, kteří tvoří asi 19 veškerých jejich tržeb. Každopádně si myslí, že určitě by se bez problému našli jiní, kteří by to také koupili. Tady tento graf si ještě můžeme doplnit o provozní zisky a čisté zisky. Zase vidíte v průběhu času, podle toho, jak se mění cena ropy, ty zisky mohou být kladné, ale když je ropa levná, tak také výrazně. Záporné tedy naposledy v roce 2020. Tady byl negativní zisk minus 2,6 miliardy. Za ten minulý rok to bylo podstatně lepší. Vidíte tu provozní zisk 8,5 miliardy a čistý 6 miliard. Na rozvaze společnosti můžeme vidět, že celková aktiva Total Assets máme 23 miliard dolarů. Tady Total Liabilities, celkové závazky 12 miliard, z toho tvoří dlouhodobý dluh. Asi nějakých 6,4 miliardy a vlastního kapitálu je to docela dost, asi 11 miliard. Kreditní rating společnosti podle agentury S&P je BBB. Tady vidíme, že dluh vůči EBITDA je 0,6 násobek, takže je dost dobré a většina toho jejich dluhu končí nebo maturuje až po roce 2030. Takže v těch dalších letech ty hodnoty jsou tady nízké. Ještě nám tu zbývá cash flow. Tady máme to provozní, zase vidíte, že v průběhu času se mění podle toho, jak je zrovna drahá ropa. Teď je tedy to provozní cash flow podstatně vyšší. Kapitálové výdaje samozřejmě se musí udržovat tady u těchto ropných společností, protože musíte tu infrastrukturu modernizovat, investovat do ní. Takže i ty hodnoty jsou docela vysoké, ale při těchto vyšších cenách ropy Nakonec nám tady přece zbývá nějaké to volné cash flow. Pro nás je důležitá informace toho, že společnost je profitabilní v momentě, kdy cena té texaské ropy WTI je 40 dolarů za barel. Tady podle těchto informací tedy všechny kapitálové požadavky jsou splněny, když se tedy nachází cena ropy nad těmi 40 dolary. V tomto grafu vidíme vývoj dividendy vyplácené na jednotlivou akci. Tady jsme měli v minulosti růst, v roce 2016 byla velmi levná ropa, ostatní komodity taky, takže tu máme propad, zase nějaký pomalý růst a teďka velmi vysokou dividendu tu máme za ty dva poslední roky. Zase, dividenda je pokryta z volného cashflow, pokud je ta ropa dostatečně drahá a to volné cashflow tam je. Tady na grafu celkového počtu akcí vidíme, že nám to tady poskočilo mezi roky 2020-2021 a to z toho důvodu, že tam vlastně došlo k tomu mergeru té společnosti VPX, ta transakce byla financována novými akciemi. Způsob, jakým společnost chce distribuovat volné cash flow mezi akcionáře, je tedy následující. Za prvé je to takzvaná fixní dividenda, která by měla být vždycky 10% celkového provozního cash flow. To znamená nějakých 20 centů kvartálně. Druhá část je takzvaná variabilní dividenda, takže pokud bude nějaké volné cash flow navíc, tak dejme tomu až 50 se toho volného cash flow použije, jo, o to ta dividenda bude vyšší. A samozřejmě, pokud zbyde ještě něco navíc, tak i zpětné odkupy akcí, share repurchases, aktuálně je tam rozjetý program 3 miliard buybacků. S tím, že se tedy ta společnost snaží je oportunisticky kupovat levně, ty akcie. Tento graf napravo nám tady ukazuje, jaký by mohl být dividendový výnos při různých cenách ropy. Řekněme, že tady máme třeba WTI za 80 dolarů za barel, tak společnost to tady odhaduje na 6,3 dividendového výnosu, s tím, že tedy teďka za první kvartál je to nějakých 5,7 pokud by ropa šla podstatně výš, třeba na stovku zase, tak to klidně může být i třeba 9%. Dávejte si tedy pozor na to, jaké hodnoty vám ukazují nejrůznější webové stránky. Když tady vidíte třeba dividendový výnos kolem 9%, tak to jsou hodnoty z minula a nemusí tomu tak být i do budoucna. Ta dividenda může být prostě nižší. Teď už pojďme k další části videa, pokusíme se tu určit vnitřní hodnotu té akcie Devon Energy na základě Earnings per share zisku na akci a také Discounted Cash Flow. Budu tu vycházet z hodnoty zisku na akci 6 dolarů, což je také odhad analytiků pro letošní fiskální rok. Oni tady mají 5,98, pro další rok 6,62 a 6,26. Já jsem to tedy vyřešil tak, že jsem tu dal tu šestku, a pro ty další roky to mám stejné, tedy 0% růst, to znamená stejné hodnoty. U toho nejlepšího scénáře vývoje to mám nastaveno tak, že odhaduji 7% růst zisků meziročně. S tím, že v polovině to mám vždycky takhle propad minus 30 jako cykličnost. Výsledný terminal multiple price to earnings tu mám 10 a tím pádem je tu vnitřní hodnota 72 dolarů. Mám tu ještě takový spíše průměrnější scénář vývoje, ten tedy počítá s 5% růstem, což je také odhad i samotné společnosti, že by to tak mohlo být 5% ročně. Nižší terminal multiple, price to earnings 5 a tady mám nejhorší scénář vývoje, který počítá s dlouhodobým takovým pomalým poklesem minus 3% meziročně terminal multiple 3. Ve výsledku tu tedy mám takto tři různé hodnoty, když to zprůměruji podle své pravděpodobnosti, nejvíce se kloním tady k tomu průměrnému scénáři s těmi 5%, tak nám to dává výslednou hodnotu někde kolem 55 dolarů. Ještě tu máme výpočet podle discounted cash flow, tady celkový počet akcí, tady hodnota toho volného cash flow, kterou jsem zvolil na 2,4 miliardy. Pro ty další dva roky tady mám tedy růst 0%, stejnou hodnotu a dále potom 5%. Od pátého roku už mám nastavenou perpetuitu do nekonečna 2%. Tak to mi tady vyjde nějaká vnitřní hodnota, ale ještě je potřeba odečíst dlouhodobý dluh, minus hotovostní pozice a stáhne nám to dolů na 40 dolarů. Všechno to tady ale závisí zase na tom, jak moc bude drahá ropa, kolik bude stát barel ropy. A pokud by se propadla z těch současných hodnot, já nevím, třeba někam na 60 dolarů, Jo, tak teoreticky by klidně i ty zisky na akci mohly jít třeba na 4 dolary takhle a už nám to stáhne ten výsledek někam třeba dejme tomu na 35, 36 dolarů. Ty moje výsledné hodnoty si zakreslím takto do grafu tady v platformě XStation 5 Broker XTB. Vidíme tady tu vnitřní hodnotu, kterou máme tady těch 55 dolarů, tady je ten optimistický scénář na 70 dolarech, tady je ten takový negativní s tím poklesem 3% mezročně a tady máme tu současnou tržní hodnotu akcie 50 dolarů, která je tady pod tou vnitřní hodnotou. Teoreticky tady můžeme říci, že je ta akcie mírně podhodnocená tím trhem. Pokud by investor nakoupil akcie za ty současné dnešní ceny, tak v dlouhodobém horizontu by mohl očekávat roční zhodnocení kolem 9 až 12 Pojďme tedy schrnout to, co tady všechno máme. Je tu společnost Devon Energy, která je součástí indexu SP500, sektor Energy, ropa, zemní plyn. Co se mi na tom podniku líbí, je ta jeho jednoduchost v tom, jak podnikají, to znamená, tady fungují jenom pouze na území Spojených států, žádné vrty někde v Jižní Americe, v Africe, žádné ropné pošiny na moři, prostě poctivá těžba na území pouze Spojených států. Viděli jsme také velice pěknou rozvahu toho podniku na to, že jde o ropnou společnost, plus management tu odměňuje akcionáře dividendou, která je samozřejmě variabilní, když bude hodně peněz a ropa bude drahá, tak dividendy budou vyšší, ale pokud ne, tak samozřejmě můžeme očekávat snížení té dividendy. Plus se také počítá s tím, že nějaký cash navíc by mohl být použit na zpětné odkupy akcí buybacks. Všechno se tedy zatím jeví velmi pěkně a to včetně valuace akcí můžeme teďka považovat možná za mírně podhodnocenou tím trhem, ale celkově to tady hlavně závisí na tom, jak drahá bude ropa. Pokud by na stejných hodnotách, klidně ta akcie může třeba i mírně růst, uvidíme. Jo, každopádně cokoliv se může stát, může zase přijít nějaká recese nebo něco takového, cena ropy klesnout na 60 dolarů a tam už bych počítal s tím, že třeba ta akcie může klesnout někam po 40 dolarů na těch 38 nebo i 35, s tím prostě musíte počítat. Tady u toho Devonu máme třeba tuto zajímavou zprávu, která nám říká, že ropná produkce v USA je rekordní navzdory tomu, že třeba Saudi se snaží tu produkci snížit, aby vyhnali cenu ropy výš. Já samozřejmě v žádném případě nejsem schopen posoudit, jaká bude cena ropy v blízké budoucnosti maximálně si troufám říci, že pro dlouhodobý horizont je ta společnost Devon Energy zatím postavena velice pěkně. No a protože už nic dalšího bych tady k tomuto tématu asi neměl, tak to pro dnešek ukončím. Děkuji vám za váš zájem při sledování tohoto videa, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr a like kanálu a určitě se brzy uvidíme u dalších dílů. Ještě jednou díky a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.